Ano, vláček, kam patří vláček, ukaž. No tam patří, Williamku, tam. Přesně jak si ho tam dával. Ne. Ona si patří tady do té velké dírky, Williamku, tady do té velké dírky. Aha. A zavři to, jo, pěkně. Zavři to, jo. Kde je ten vláček? No, ten vláček ti chybí. Kde je ten vláček? Musíš najít. A já už vidím ten vláček. Ano, tam je. Tak kam patří? Pojď, kam patří? Asi tady do té dírky, Willy. Will? Tady do té dírky asi, co? No, musíš to otočit. Otočit. Ano, tak, šikula. No, ano, tak. A ještě ti tam něco chybí.